Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čus, já jsem Šuvrejka a dneska Šuvrejko z dalšího jednodolarovýho versus milion dolarovýho kraftění s Martinem. Ahoj. Dneska budeme pokračovat zase v té furensce, tady v té peci. Máme tady nějaký něco rozpečeného, nějaký ten glas, protože budeme ho určitě potřebovat hodně. Už jen teďka, co jsem viděl, že potřebujeme právě to rozpečený ten černý glas, to počkáte tam. Jo, já jsem dement, já jsem to vlastně měl zase dát, že to kraftění, že jo? No. Mi to prostě nedojde, no dobře, tak. Jedno máme a potřebujeme ještě jedno, který se mu teď připravuje. Dobrý. No ale dál potřebujeme diamanty. Viděl jsi někdy diamanty? Kde jsou diamanty? No, hups. Jako, počkej, nebo nedají se z něčeho udělat? Myslím, že ne, někde bude orečko. No, to budeme muset najít. Pak musíme najít flint, ten to je samozřejmě jasný z Gravelu, ten vím, že kde je. No, já si myslím, že to bude možná... I když teoreticky, my jsme ještě nevyužili tu písečnou oblast. No, dnes se tam kouknu schválit, co tam najdem. A potom musíme i do endu pro nějaký ty bloky, no bude to hodně zajímavý. Hele, jo, lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, jak to znáte, jestli chcete další chvíli kraftění, tak určitě, jo, napište ty v komentářů něco takovýho a... Bude to paráda, nicméně. Proč mi z toho nepadá? A, máme jeden flint. Dobrý. Říkají, že to musíš ničit takhle. Jako, jo, mám dva flinty, dobrý, hele, dva flinty stačí. Stačí, když flint vypálíme a máme to hotový, ale trošku tady problém, no, ten diamant. No počkej, teoreticky nebudou to tady z těch mobek? Nejsou to nějaký custom mobky? Já nevím, co tam je? No počkej, to je něco diamantovýho, že jo? Možná, že by to padalo z tady těch zombíků? Hele, co to je? Jo, to jsou roboti diamantoví. Jak jsme měli minulé... Jo, diamantoví roboti. Padá z nich železo. What? Ok, to jsem nečekal. Já taky ne. Ale dobrý, já už mám teda jako dva diamanty, což mi jako... Na začátek stačí, no... Počkej, 4 diamanty, stačí Martine, už nemusíš blátit tam. Už se tam nemusíš blátit. Ne, nabereme trošku víc do zásoby, bude se hodit. Ok, tak já jdu kouknu teda do toho endu, protože já tam teda potřebuji v endu nabrat ještě nějaký ty bloky, nějaký takový ty fialový, víš co myslím? Jasný. Jenom teda nevím, kde je teda, jak se ty bloky fialový dělají? Nebo z čeho se dělají? Jaký fi... Aha, ok. Já jsem získal ten Chorus Fruit. Jo. Nej to z toho? Já reálně nevím jako. Ty fialový bloky. Jo, to vypadá, že ne. Ne? Ne. Jej, mám teď 24 těch itemů mám, takže musíme se na to nějak kouknout. Musíme se na nějaký, počkej, purpurový bloky tam jdou vytěžit? Tím krupáčem? Ne, můžeme právě jenom Chorus že... Plant právě. No teď já to koukám, že co můžeme spálit, tak jsou ty fialový bloky, ale... Nebo ty purpurový, chápeme se. Ale jo, hele, jo, 9 a z toho máš ten blok, aha. Takže počkej, já to tam hodím a mám z toho 2. Potřebujeme ale 4. Tak nabereš ještě nějaký ty purpurový? Jo. Protože tohle je fakt docela... What? Ok, 18. Tohle to máme, teď ty dva flinty, ty bych mohl předělat. Ježi, takový... to jsou endermeni. No, tam trošku blbrou. Takže takhle, dva flinty máme hotový, teď ten glas tady asi nechám předělávat, protože potřebujeme právě ten tmavej. A diamanty máme, kvarcík taky máme hotovej, no a už jenom teda ty bloky, no, už to vlastně nemůžeme ty bloky dva nechám teď tady takhle předělat. Jinak jsme si trošičku nadělali samozřejmě fuel, protože to budeme prostě potřebovat. No a uvidíme, no. Kolik ho máš? Máš to ovoce hodně? Počkej, to je novej kraftý. Tak a čtvrt. Aha, tak to už asi podle mě stačí, hele. To už bude v pohodě. Vzal jsem trošku víc do zásoby. Dobře. Možná příště budeme potřebovat taky dost, no. Tak, tak tam hodíme, co to dělá, dobrý. Máš ty bloky? Tak, mám...
tady. Nice. Mně stačí jenom dva. Devět. Mně stačilo jako jenom dva, jako a jinak v pohodě zase. Jako. No, no, já ti hodím radši devět. Dobrá, tak teda necháme si tyhle ty dva bloky nějak udělat. Ještě jeden. Ona je teda zrychlená furninska, tak je to docela fajn takhle. A je to hotový. Dobrý, tak já to nechám vycraftit. Takže sem dva, sem dva. Tady dáme ty čtyři bloky, tady dáme tyhle ty dva, tady dáme to černý sklo a nahoru tohleto. OK, takže máme teda tisícovkovou a můžeme to teda dát na růžovou. Což je tady? Je to tam. Tak co je tady? Máme diamantový meč. A ironová lopata. Já hodím nějaký ty starý věci asi tady sem, protože už toho mám jako docela dost u sebe, takže to je docela taký na prd. A máme tady, jo, tam hodím asi ty starý recepty, protože to fakt jako reálně nečko nepotřebujeme. No a tady máme kolikátkovej? 100 000. Oh. Počkej, tohoto bych možná mohl hodit teda taky sem, to taky nepotřebujeme. 100 000 recept, takže potřebujeme z kaktusu barvivo. Potřebujeme, wow, počkej, tak to už bude zajímavý. Potřebujeme ty ender oči. Nebo perly, teda takhle. Ender perly. Ty musíme teda rozdrtit na 8 kousků. A těch 8 kousků potom musíme teda zase složit a dát je do bloku. A tyhle ty bloky, těch potřebujeme 6. Takže my musíme jít na endermeny. Jo. To bude zábava. To bude zábava. Jo, a já jdu, než tam půjdeme, tak já nechám teda předělat ještě gold orečka, protože potřebujeme dva goldový bloky. Já tam půjdu předem je naspawnovat. Jo, a zároveň teda ještě udělám i iron orečka, nechám taky, co jsme si ještě jako nabrali, ale na 100% budeme ještě potřebovat další. Takže jo, jdeme na endermeny. Potřebujeme těch očí opravdu hodně, nebo těch perel. Hlavně, že máme teda tyhle diamantové svody, které mají na sobě looting, to je jako super. Takže aspoň z nich dostaneme víc, že jo. Ale už jde po mně. Pojď sem. Aj. Ale co z něho spadlo? Gold? Gold? Proč gold? Jaj. Špatná strana. Fakt z něj spadl gold, jo? A, Martin taky umřel. Jo, endermeni budou sranda. To teda budou. Počkej, ale můžeme teda nějak si udělat, není tam něco jako přístřešek? Ty ne, co? Není, no. Hele, počkej, jednoho. Jo, pocem. Já už to vidím. Pojď na mě. A jo! Nice, Devono. To je taková ta klasika, že jo, prostě. A, kolik máš? A ender perly spadly, takže stačí se na ně jenom kouknout na určitou dobu. Jo. Otočí a oni se na tebe naštvou. Taková ta klasika prostě, no, takže počkáme to je si. Chytrý. Počkáme si, než oni se zase spavnou, já tady mezi tím vezmu tohoto. A, kolik to roste? Ty kokos. To hustý. To roste hodně rychle. Wow. Dobrý, tak jo. Jinak, nevím, jaký ten gold mi z toho spadnul, protože já jsem to teda nesebral. Nevím, jestli jsi sebral ty to tam ten gold po něm. Já jsem to sebral právě. No, tak dobrý, aspoň takhle, ale mně přijde, že spíš právě budeme muset být u nich, jako aby se to spavnulo. Možná budeme muset asi u nich takhle čekat. Oni se pak spavnou. A my rychle utečem. A už utíkám. Dobrý. Hochu, ke mně pojď. Už za mnou běží. Tak. Tak už za mnou běží taky. Dobrý, mám z něho gold. Ten se hodí taky právě. O, dobré. No, taky něco. Tam gold. Jinak kolik máš těch perl? Dvě? Tři. O, tak to se hodí taky. To bude celkem v pohodě. Ono, co jsem tak koukal, tak jakoby... Hele, možná, hoď mi je. Já to schválně jdu zkusit. Moment, pojď sem. Jo. A jenom si tady natrigruju zase dva. Hoď mi schválně ty perly. Já ti pomůžu. Dobrý.
Hoď mi schválit ty perly, já to chci právě zkusit nejdřív rozdrtit a je možný, že z jednoho toho rozdrceného kousku nám se hodí celá ta celý jeden blok. Nějaký buglej? Dobře. Je! Pojď dovnitř! No, čestě! Nevadí. Ach, boha. Ok, Martine, hoď mi to tam, hoď mi to, já už tam tu letopu rychle nahoru. Jo. Hodím ti to před vchod, já to jenom tady zabiju ještě jednoho. Jo. Kamaráda. Tak, tady máš 5. Oh, paráda. Já se schválně zvědavý, jak to teda bude fungovat. Jestli to bude fungovat tak, jak si myslím, tak je to úplně totálně easy profit a nebudeme muset jich moc zabíjet. Ale uvidíme. Takže, nejdřív. Ale zkus to, já si to tady mezi tím budu zabíjet. Jo. Já se teda musím dát teda vypálit. OK, dáme to teda tady do té diamantový. Ať je to co nejrychlejc. Takhle. Ukaž. Dostal jsem jich 8. OK. O, počkej, jo, takhle. Tak to vidím asi teda na to, že přesně budeme potřebovat 5, což momentálně v tuhle chvíli teda jako 5 jich máme, jo. Takže... Jak to mám teď momentálně udělat teda? Do toho compressing machineu tam mám teda hodit takhle ty... Počkej, tohle to bude celkem jako zajímavý, počkej. Only 3x3... To ne, 3x3 recipes first. Hele, Martine, do tohohle se asi budeš muset ponořit ty, protože teda, abych se přiznal, tak teda ten blok, okay. Blok teda vůbec reálně nevím, jak se má teda jako teďko momentální chvíli udělat. Dobře. Tady je napsáno, že prostě potřebujeme jenom jeden, nebo že jich potřebujeme asi teda jako celý tohleto, ale jako když to tam hodím, tak se s tím nic neudělá, což je docela takový zvláštní. Dobře. Tak hele, to vyřeším. Tady ti to hodím. Můžeš si s tím pohrát, tady máš vlastně jako menší recept, jak by se to mělo teda udělat, ale nevím, nevím, mě to tam teda nechtělo dávat nic. Já jsem teda sebral ty vysmeltěný fialový bloky. Teďko teda bych měl asi vycraftit ještě ty tmavý skla, to bychom měli mít během chvilky, dobrý, ty máme hele, taky dva. Hele, já jsem to vyřešil. Jak jsi to udělal? Já nevím, já jsem to tam prostě naklikal najednou. Aha. Máme jenom 4. Kolik jich bylo? 4. Aha, takže potřebujeme ještě 4. Nebo takhle, jeden ten blok. Počkej, takže já teda musíme vysmeltit. Ne. Máš ještě ty oči? Mám 3 oči. No, tak jo, hodinu má do té PC. Tě nech je vysmeltit a pak tyhle ty kousky stačí, když hodíš teda do toho kompresovače. Jednoduše. Jo. Tak, já jdu ještě rychle pro ten gold. Kam se vlastně dával gold? A, tady. Tak, mám 3. Iron. Takže mi vlastně stačí typuju prostě ještě jedno, dvě oči. No, snad jo. Já teďko po sobě teda vůbec jako nevím. No, problém bude, protože já potřebuju ještě ty ironový, no, bloky, takže já jdu rychle ještě sebrat nějaký iron. A snad to teda jako půjde, no. Ten iron to bude trošičku jako problém ještě, no. 18 bloků tady musím pozbírat. Taková zdržovačka trošičku teďko. No, ok, já to vidím vlastně na to, že teďko dá, aby to tady trošičku jako takhle nezdržujem. Střihnem to lidi, až to budeme mít jako všechno hotový, tak se zase pozvem a budeme teda craftit konečně tu 100 000ovou furnensku a pak teda uvidíme, kde se teda zjeví ta milionová, protože to by mě hodně zajímalo. Ok, tak snad máme teda všechno, doufám v to, prosím, ať už máme všechno, protože fakt jako bylo to celkem šílený, dej to se jako sbírat, ale co si budem. No, musíme to dát, aby to tý diamantový teda, čestky. Nebo česky, tohodle. Jo. Jo, máš ty bloky, ty z těch enderperel? Ty bloky z těch ender... Jo, mám 3. Ok, tak... stačí mi jeden, když mi hodíš. Já ti hodím všechny. Dobře. Já tam teda hodím tyhle ty věcičky. Jo, tady hodím... počkej.
Kam jsem dal ten kaktus? Spadl mi s něho? Ne, já jsem ho vlastně nevím, já jsem ho dal vypálit, boha. Já ho mám někde v nějaký furnence. A teď jenom v jaký? Jo, tady! Dobrý, jde vypálený. Jo, paráda. Takový to, že fakt tady máte jako spoustu furnence, jak si máte potom jako sakra pamatovat, jako do jaký jste to dali, no. Ne, asi, kdyby to aspoň mělo na tom vidět. Jo. Nad tím, víš co, kdyby tam prostě ne, co, je položený. No. OK, to hodím tady, tyhle ty dva, no počkej, stačí raz a dva a takhle. Teď ty skla, ty mám tady, musím říct, že tohle už je docela složitý crafting, teda jako, takže zase musím prostě čumit úplně na všechno a jestli to teda se podělám, tak to bude pěkně na prd. Známe to, že jo, velmi no, dobře. No, známe to. A je to tady. OK. Pojď. Nic se nám neotevřel nějaká další oblast? No, koukám, že milionová furnenská. Wow. Proč takový chvící zase? Tady máš gold a čau. A počkej, byl tam ještě něco nebo ne? Hele. V té česce. Asi ne. Ty jako zbytečný tím pádem, jako proč tady tu česku teda jako dávali, no to jako nechápu. No a uděláme to úplně stejně. Já tady fakt jako asi lidi střídu, protože evidentně se nám nevodemklo vůbec nic. Teda alespoň já nevidím, že by se nám jako něco jako tady odemklo. Takže nabereme věci, vlastně to jsou všechny věci, které už jsme jako kdy v životě měli a no za chvilku jsme zpátky, bude to fakt jako trošičku díl trvat, protože těch věcí potřebujeme fakt hromadu. Fajn, takže máme to teda všechno a jdem to tam teda nějak naskládat, bude to teda jako chvilku trvat zase, co si budem, ale pokud teda to vyjde, pokud jsem teda fakt jako na nic nezapomněl, tak bychom měli mít úplně všechno. Nebylo to zase tak hrozný, protože tady třeba máte jako gold ingoty teda třeba dát, což je takový jako celkem jednoduchý. Jenom přemýšlím, jo, takhle, OK. Těch máme právě celkem dost, jsme jich měli. A jenom koukám, jo, jedna věc mě chybí. Martin, ne, máme prosím tě to sklo tmavý. To tmavý sklo a to je toko... To je trošku problémíček. Ne, já jdu Martinovi pomoct. Tady, toto ještě vám tady necháme jako, že jako aspoň vidíte, že opravdu to děláme, hej, chápeme se. Takže já jdu vzít lopatou... Soul Sand. Jo, Soul Sand a hodíme to do té Ender, té PC, protože to je jako ta 100 tisícová, nebo... Jo, je tady je nějaký prostě další, on je tady jenom tohleto. No, vypadá to na to, ale tak moc to celkem rychle regeneruje, takže to je celkem v pohodě. A kolik jich vlastně budeme potřebovat, já mám jako tady u sebe jenom 3 ty vypál, ty tmavý. Ale když to hodíme do těch všech prostě nejlepších pecí, tak by to mělo být celkem jako... No, teoreticky my potřebujeme 4 ty kompresovaný. Jo. To je 9 klasických skel, myslím. Jo, přesně tak. Tak teoreticky... Já už mám 40 jako. 9x4. Takže to je úplně v pohodě už. 32 no. Takže já už to jdu vypálit, už ani nepotřebujem vlastně. Jinak s Martinem jsme tady vynalezli parkour. Ne počkej, 9x4, to ne 32. A Martin už počítá. Ne. 36. Ano, ach, správně. Jo. Hele víte co, to je to, jak teď nejsme ve škole, tak prostě... Prostě, no jo, já sám počítat taky neumím, takže... Tak se to člověk no. Prostě ztrácí. Asi tak, hele, já potřebuji ještě to palivo. Šup. Tam se nám to teda vypaluje, tady do ty diamantový můžeme hodit tohoto sklo. Bum. A... Jednoduše prostě, teďko to tady můžeme přehazovat, ono se nám to teďko tady chviličku bude vypalovat, nebude to zase tak jako dlouhý proces. Tam máme teda 2 skla. A dobrý, teď mám do další asi jedno sklo, kolik toho mám tady, už mám 9, paráda, takže to bude celkem dost rychlý, teda abych se přiznal, nečekal, abych to bude takhle rychlý. 7, 8, 9, dobrý, takže to tady můžu teďko dát, a teď to můžu vyměnit,
Skos se nám teda vypaluje už ve dvou pecích. Paráda. A hotový. Jo, už jenom teda jenom tady tuhle tu jednu. To počkej, já to vyměním, dám tu ještě sem do té diamantový, že jo. Šup, šup. A vypaluje se teďko zase ve dvou. Samozřejmě ta endrová bude rychlejší, to je jasný. To už jich je 7. A máme jich 34, takže 37. Tak, máme jich 39, takže by to mělo teda, prosím, dej mi to. No počkej, je to třeba u tý goldový, že jo? Myslím, že u tý goldový to, ne, u tý ironový. Ukaž. Tu. OK, máme 4 bloky a je to tam hotový. Tak. Tak jdem to teda tam hodit do toho craftingu a jdeme na to, takže takhle. Jej, a ještě přepálený enderrody. Do hajzlu, a tak ty už bys mohl dát, ne? Blazerody ty budou jednoduchý. Právě dva stačí, jo, takže to bude v pohodě. Já to mezi tím tady teda naházím do toho jo, a... Jo, já tam rychle zajdu, nether. Takhle. Než já to tam naházím, tak to taky bude chvilku trvat, co si budem. Prostě tak. Takhle. Tyhle ty dáme jenom sem. Spavněte se. Co když se nespavnou? No tak to bude blbý. To teda. Takhle. Oh. Už? Ale letí nahoru. Oj. Říkáš, že tady nemáš nějaký luk nebo něco takového, bylo by to taky jednodušší. Šup, šup. Tak hele, já to mám připravený, fakt už jenom tyhle ty dvě věci nám chybějí, takže... Tři blazerody mám, takže jdu pryč. Paráda, můžeš to vypálit rovnou v té mojí, nebo v té mojí, tady v té vedle, co je vedle mě, takhle jsem to spíš chtěl říct. Jo. Tak taky asi tu. Nejjednodušší, nebo asi i nejrychlejší, že jo, ta čestka. Funenska, a sorry. Dva. Jo. Přesně tak, dva jenom. O, děkuji ti. Je to tam, počkej, dvě jsme dostali. Wow, you made the $1 billion furnace. Počkej, hoď mi to. Right click on ground, place a rapid speed furnace. Cože? Kámo, dej F-ko. Co? Počkej, radši... To F-ko radši už nebudu dávat. Nepotřebuji tolik koulu. Co jsi udělal? Já nevím. Ale můžu to takhle. Oh. Počkej, skvěle, můžu ti tím fláknout? Dík. Co? Co? Jak to děláš? Jak? To je hodně dobrý. Pam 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 pam. Boha můj, tak tohle je hodně zajímavý. Tohle je hodně zajímavý. Co tam ještě psali v tom chatu? Žádný kvěčko? Ne, nic. Co tam ještě napsaný? Co to dělá za nějaký další věci? Jo, právě že, počkej, rapid speed furnace. Zkusíme třeba něco? To je tohleto, ne? To je hele, rapid speed. Počkej, klikni na to. No. Já tam zkusím dát třeba tady maso. Jak kdy... To bylo rychlý. To doslova si do toho jenom vložil a bylo to hotový. Aha, dobře, já to tam furt mám, víš, mu to mě jde. Aha, no tak to je fakt hodně dobrý. Vezmi si tady třeba maso. Počkej, tak to chci zkusit. Maso, dáme tam teda koul. Wow, to je paráda, to bych chtěl v Minecraftu mít. OK, co tam je dál? Co tam je ještě? Je tam to házení, to, že který se, jo, který vlastně dává oheň. OK. Potom máš levý kliknutí pro to spamnutí tý, koule. Chápu. A co dál? A to je asi všechno, a potom, ne? Jo, tohle to bude pravděpodobně všechno. Aha, okej, okay, no tak to je celkem škoda, že tam jako nejsou nějaký lepší teda lepší schopnosti, ale... Tohle to je hodně hustý. Ale co očekávat od pece? Prostě je to pec. Je to pec. Hlavně, že je úplně super rychlá, to je hlavní. Okej, okay, děláme se, že dneska asi ukončíme. Doufám...
Doufám, že se vám tady kolíba, pokud hoďte like, my se uvidíme někdy příště a jo, zase nějaký jiného craftingu. Ne, tak zatím, čus. Ahoj.